Vážení přátelé, vítám vás na konferenci, kterou pořádá Strana svobodných občanů, na konferenci, kterou jsme nazvali Nezbytné změny ústavy, ale jak zvýšit svobodu lidí a omezit moc politiků. Dochází v poslední době k debatám o tom, jak vylepšit fungování státu, nemyslím tím jenom debatám u nás, ale i v různých jiných zemích, a v různých zemích přikročili k určitým změnám ústavy, a nás zajímají právě ty změny, které omezují moc zvolených zástupců, protože uvědomíme si, co je politika, to je, že zvolíme nějaké zástupce a oni rozhodují za nás o tom, co myslíme, co nesmíme, o tom, jak se naloží s penězi, které byly naše a stát nám je tak či onak sebral. A jestliže někomu vkládáme tuto moc rozhodovat za nás, tak zároveň bychom měli požadovat, aby tato moc byla pokud možno omezena. A my vidíme, že politici příliš omezeně nejsou, že můžou, alespoň v České republice, zvyšovat daně, pokud k tomu najdou většinu přítomných členů parlamentu, tak prostě ji zvýší a znova zvýší a znova zvýší. Nic jim to nebrání, pokud chtějí zvyšovat dluh, pokud ho chtějí zvyšovat z 1 000 miliard na 1 100 na 1 200, nic jim v tom nebrání. A my bychom chtěli hledat cesty k tomu, jak svázat, sešněrovat ty politiky. V dobrém je omezit, protože nerozhodují o sobě. Kdo rozhoduje o sobě, tak si pochopitelně sám tu odpovědnost vždycky nese. Tady oni nenesou odpovědnost za své vlastní činy v tom smyslu, že by si utráceli své peníze. Proto se domníváme, že politická moc musí být přísně nejenom kontrolována, ale i omezena. My jsme si na tu dnešní konferenci pozvali řečníky, kteří nejsou členy Strany svobodných občanů, vlastně proto, abychom si vyslechli názory jiných lidí, abychom si z nich případně dali nějakou inspiraci. Máme zde na panelu, jak vidíte, tři významné řečníky. Začnu tím, který je kariérně věkově nejvýznamnější, to je profesor Václav Pavlíček, po mé levé ruce, tedy po vaší pravé ruce. Profesor na Právnické fakultě Univerzity Karlovy, jestli se nemýlím. A ten tedy nám řekne své z hlediska práva, ale protože právo je jenom naplněním určitých ideí a převedením ideí do nějakého paragrafového znění, máme zde i řečníky, kteří se zabývají obecně společenskými vědami, ekonomií nebo komentují obecně společenské dění na pomezí práva, ekonomie. Když zůstanu v tom pořadí od vaší pravé ruky, tak naším dalším řečníkem je Patrik Nacher. Patrik Nacher je ekonom, který vede server bankovnipoplatky.com a který často komentuje ekonomické a politické dění a mnohokrát i komentoval v tom smyslu, že pro ně jedinou stranou, která dává smysl, jestli to cituji plus minus dobře, jsou svobodní. Tak mi proto nás napadlo ho pozvat. A třetím řečníkem je pan Pavel Kohout. Aktuálně, teď nevím, jestli to v tu funkci řeknu dobře, strateg, šéf nebo šéf divize ekonomie v Partners, nebo? Je to řečeno trochu nadneseně, ve skutečnosti je to trochu děvečka pro všechno, ale... Každopádně velmi výrazná osoba naší mediální scény a opět člověk, který se nebojí komentovat věci tak, že to říká za sebe a není závislý na žádných vládních postech a grantech. Naši řečníci budou mít každý zhruba 15-minutový příspěvek a poté bez přestávky bude následovat debata, to znamená, bude to prostor pro vaše dotazy, případně komentáře. Já co by moderátor jich takhle několik sezbírám a pak požádáme naše řečníky, aby se k tomu případně vyjádřili a zodpověděli. A pak bude následovat coffee break, krátká přestávka na kávu a croissant, a po ní bude následovat druhý blok a na něm vystoupí
různí členové svobodní, kteří se přihlásili do toho bloku. Opět bude následovat diskuze a pod ní mnozí z vás se přes Facebook zaregistrovali, že budou pokračovat večer od 7 v té neformální části při hraní bowlingu a pití piva a tak všelijak podobně. Takže nebudu déle zdržovat a dal bych první slovo profesoru Václavu Pavličkovi. Prosím.